Tam měl ještě někdo schovaný. Somebody is cover under the bush behind the road. Auta! Auta jedou k nám! Cars incoming! Čtyři. Teďka jsem měl dva v konvoji. Kde jsi mě trefil? Do hlavy? Tam se dlouho. Ten první si šel v koloně. Bím tě. Jsi teď v koloně. Jo, teďka jak jste šli. Ruka. První auto, ruka. Já jsem viděl ruku a hlavu. Tink. Ty kuličky padají z toho vrchu. Tu tam je auto. Selfie. Myslím to. Ten kulomet má na hlavě obvaz normálně. Jo? Tak já, kamu, já bych za ten kulomet nevlez ani chuja. Nebej pokoj, pičo. Všichni čiju po tobě. Tak právě proto to foukám. Zalez, ne? Yeah, this is enemies. Okay, the vehicle's off? This vehicle is off. This is off? Yes. And walk over there. And second escape. Okay. A second car is coming. Yeah, that's under the parking lot. We don't have links from now. This is... I don't know what is this car. Okay. I think this is it's a Taliban car. Ah, okay. Okay, we are going there. We'll try to... Yes. Macha. Aspoň jednoho. Jo? On říkal, že Alhelbert to není. Jenom pohnul vyfětvíčku. Vidíš někoho? Vidíš? Tam jde, vlastně. Ten velký buk před váma, není tam někdo schovaný? Jo, vidím. Jdou nahoru. Ustrál mu hlava dole. Dostal. Pojď, zastaň tu pravou. Nahoře.
Dalšího jsem dostal. Jdou doprava, jeden šel doprava. Píču zbraň. Kurva. Kolik tam je, nebo kde jsou? Čtyři v kopcích nad náma. Asmar! Nahoře! Rolnice Němců! You didn't hit me. You didn't hit me. Whew. Fuck. This is hard. But good job. Yes, thanks. Good job. Ooh. Jetzt raufen! Bin verwundet! Bitch. Ne, bin ja ruck Auto. Chceš na ten dodavku a nevysadí nás, vole. Stojí? Ne, jedu dál. A to druhé? Druhé jedou, počkejte. Dobré, ne.
Ne všechno. Ty čo, plné vozidlo, vole. Oni jedou tam nahoru do hor bez tak.